Už a to natočkám. Kamen. To už dává kámen. Ty ty dánušky, ale. Papír. No. Já osobně i všichni trenéři, celý realizační tým jsme spokojení. Samozřejmě ten výsledek je skvělý do té odvety a není to jenom ten výsledek, ale i ta předvedená hra byla si myslím, že na slušný úrovni a hráči plnili to, co jsme prostě před tím zápasem chtěli a máme jenom pozitivní dojmy z toho zápasu a jsme nastaveni teďka na ligový zápas se Sigmou Olomouc a pak samozřejmě nás čeká odveta, která bude extrémně těžká. Mateš, dělej! Rychlý nohy. My na každý zápas si připravujeme 2-3 varianty na toho soupeře, hodně videa ukazuju a děláme to samozřejmě na hřišti, pak je věc, jak toho i kopnete. Teď se to všechno sešlo, že vlastně Zafi kopnul přesně bal do toho prostoru, kde jsme to nacvičovali, chora v tom prostoru, kde jsme chtěli a on v tomhle je extrémně silný a dokáže si ten balon najít, i když to je trošičku těžší. Ta situace byla za mě trošičku těžší, protože on se tam ještě vracel vlastně z osy té brány, takže ten gól byl za mě skvělý, secvičený a já doufám, že budeme nebezpeční v těch dalších zápasech ze standardek. Je to mokrý, ať to jezdí hoši, pojedeme. Sigma samozřejmě hraje skvěle, má 7 bodů, mají myslím 5+0, takže mají taky hodně gólů a je to hlavně kvůli tomu, že tam je vlastně Zorván a s Klimetem, kteří se za mě si hodně sedli. Doplňují je mladí hráči, jak je Fiala, Hadaš, takže trenér Janotka vlastně zvolil to mládí a myslím si, že tady hlavně ta dvojice Kliment, Zorván v tom úvodu té sezony je nestandardní a sbírají body. Je zvali! Já trenéra Janotku znám vlastně z té doby, když jsem ještě byl v Sigmě Olomouc jako asistent trenéra Ilka Váčku a on byl vlastně hlavní trenér Bčku, takže ta denní komunikace tam mezi náma byla, ať už směrem vlastně hráčů Bčka do Váčka nebo opačným směrem k těm zápasům, takže je to mladý trenér, který má rád rychlej fotbal nahoru, samozřejmě důraznej, běhavej, takže ono to je vlastně podobný styl jako my a teďka vlastně, když mu ještě přibyl Kliment, za mě kvalitní hráč do ofenzivy, hodně náběhovej, hodně uhrává balony, má čich 16, takže je to hráč, který do toho způsobu hry pana Janotky sedí. Co si vybavuju z toho vzájemného zápasu, tak my si tam do 20. minuty měli někde 300% šance, takže i tenhle zápas může být o tom prvním gólu, který ten zápas otevře a nám dodá trošku klidu, takže my určitě se budeme soustředit na to, aby jsme prostě byli aktivní směrem dopředu v úvodu toho utkání, aby jsme prostě dali co nejdříve góla a ten zápas otevřeli. Určitě kvality na to máme a myslím, že jsme dobře teďka nastavení, takže já si myslím, že i fanoušci nás poženou k tomu, aby jsme co nejdřív ten gól dali. Prostě i teďka vlastně v tom zápase s Unionem byli skvělí, byl vyprodaný stadion, bude vyprodaný znovu ze Sigmou, takže my se na ten zápas těšíme a doufám, že se vyvarujeme nějakých individuálních chyb, ale ten zápas bude hlavně o nás, nebude si myslím, že to tak o té Sigmě, samozřejmě my si nakoukáme, ale ten zápas bude o nás, jak my si k tomu přistoupíme a jak budeme odvážní směrem dopředu a zodpovědní dozadu.